Podzimní country bál. Vodácká sezóna byla ukončena zamykáním řeky Ploučnice a tou poslední pomyslnou tečkou byl podzimní country bál v restauraci Ulva. Pro dobrou náladu, příjemný poslech a tanec hrála skupina gitár, tlupa a sebranky. Sešli se tu hlavně kamarádi od vody, ale za pěknou muzikou přišli i ti, kteří vodáckému sportu fandí z pevné země. K příjemnému sobotnímu večeru také patří příjemná muzika a za tou se vydali návštěvníci country bálu. Honzo, jakou muziku jste pozvali? No, jsou tady dvě kapely, místní sebranky a gitar tlupa z České Lípy, s kterýma už tradičně hrajeme, já nevím, nějakých 5-6 let. Sebranky dobře známe, ale představ druhou kapelu trošku blíže. No, kluci jako my, no, mají rádi muziku, hrajou po hospodách a hrajou lidem pro radost. No. Hrajete s nimi často? Dvakrát do roka tyhle country bál, jarní a podzimní. A pak kluci nám jezdí kolem Vánoc na ty vánoční trhy nám hrát. Koho jste na country bál pozvali, jakou očekáváte návštěvnost? No, když se podívám, tak mám strach, že bude malá, no, uvidíme, no, snad to bude dobrý. Ale tady jdou další, tak snad to bude trošku větší, no. Jaké je nachystáno občerstvení, bude jídla a pití dosti? Jídla určitě nejde, se nevaří, ale pití bude hodně, no. Budete hrát a zpívat do ranních hodin, nebo je tento čas nějak omezen? Čas je omezen do 2 hodin. Domluvili jste se na repertoáru, kdo co bude hrát? No, to se nedomlouváme, většinou to dopadne, že některé písničky se opakujou, že všichni jsme vyrostli na Greenhornech, takže se to ani nějak jinak nedá dělat, no, pokud nehrajeme své vlastní. No. Spojí se také tyto dvě kapely? Taky zadžemujeme kolem půlnoci. Uvidíme, jaká bude nálada, jak lidi budou chtít tancovat a zpívat, ale většinou se nám to podaří. No.